vás tu vítám a jsem ráda, že jsme se sešli ještě v hojnějším počtu než předešlé dva ročníky. Tak, abych to nějak uvedla na začátek, nebudu vám porozrazovat, co si juříkářské děti pro vás připravili, ale je to něco jiného než minulý rok a doufám, že se vám to bude líbit. Tak asi přeju příjemnou zábavu. Máme kde ohřát. Mně se chce strašně spát. Tichá noc, přesvatá noc, z dánku svém vychází. Noc odbyla mě, zdošlo. Thank you.
Vidíš? A je to dobré? Máš čepicu na uši? Pastýři, vstávejte! Co je to? Mně se to taky zdálo. A mě ten anděl řekl, že narodil jsem Boží, ať se mu jdu poklonit. Píšťalku, dudaj, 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 Ježíš.
Nebojte se, opravdoví anděle. To není sen. Staňte a pospěšte k Betlém. Narodilo se tam dítě. Tak na co čekáme? Pojďte, jdeme rychle. Bye.
svých let. Rozezvoňte svět těm, co už jsou dospělí, a dně znova pět. Zvoňte z lehínka, stačí chvilinka, vzpomínka je v rovničky, co si zasínká. Rovničky, rovničky, to pak vláda hlas, to špárek maličký, nebo děda mráz. Rovničky, rovničky, co to zvoní v nich, maminčiny písničky, Vánoce a sníh.
Debata o problematice stáží. Stáží, ano. No vidíš, ano. Ano, to nezasobíte. Thank you.